tady je Rajniš, já vás vítám u Coffee Breaku. Já už tady mám připravenou kávu, nějakou dobu mi tady odstávala, takže já si tadyhle sliju. A uvidíme, co se nám v ní zobrazí. Já vám jim přiblížím, abyste se nejdříve sami podívali. Začněte spíš takhle, tímto směrem. Co sami v ní uvidíte? Tak. A teď se už na ní naladím já. A uvidíme, co se v ní zobrazí. Já tady vidím ženu. Chtěl bych sem říct císařovnu, protože ji tady vidím o něco blíž než vy. Možná, že když vám to takhle ještě ukážu. Vypadá to, jako kdyby šla do kopce a supěla. Jo, velmi, velmi silná žena s korunou na hlavě. A je vidět, že do toho kopce nejde sama. Někoho následuje. Vypadá to, jako kdyby před něčím utíkala. Že má nějakou povinnost. Povinnost, kterou nechce úplně převzít. Ale je součástí, nedílnou součástí jejího života. Když se na to podívám, tak tady vidím ještě císaře, který má kníra a který očekává její příchod. Skoro to vypadá, jako když mezi nimi je vzdálenost nějakých dvou kopců. Vidím tady doslova dva táhlé kopce a dlouhou cestu, a teď tu cestu vám ukážu symbolicky, dlouhou cestu, kterou ta císařovna musí ujít. A na vrcholu je jakási bouda, chata, dům, ze kterého jde kouř z komína. Skoro to vypadá, jako když se ta císařovna brodí sněhem a obrovsky dlouhou vzdálenost a jde do toho domečku za tím císařem a ten císař tam čeká a má připravenou nějakou konívku nebo nějaký šálek čaje nebo něco. Když se podívám tady do toho zhluku, tak tady konec konců i vidím halasné přivítání, jo? Kdy ten císař skutečně halasně vítá mezi dveřmi. A znovu se tady objevuje ten kopec a znovu na něm dům, ze kterého jde kouř. Zřejmě ta žena, ta císařovna, odložila nějakou povinnost. A moc se jí do ní nechtělo a radši zvolila tu dlouhou cestu za tím císařem. Přišlo jí, že jí to vlastně takové příjemné rozptýlení. A zajímavé je, že vlastně v tomhletom tmavém poli já teď vidím čistě noční výjev. Císařovna vyrazila za světla, ale než se dostane k tomu císaři, tak se setmí nebo bude noc a ona jako kdyby zvažovala, jestli jít zpátky tou tmou domů, zase z toho kopce, anebo zda u něj zůstat. Tadyhle vidím takového čertíka se stopořeným pijem, tady ho můžete vidět, a je tam mezi císařovnou a císařem nějaké velké sexuální napětí a což symbolizuje ten čertík. Takže tu ženu
za tím císařem táhne touha po tělesném kontaktu. A nic se tady neříká o tom, jestli ta touha bude naplněná nebo ne, ale je vidět zase císař, který nabízí té císařovně nějaký vonavý čaj. Tady dole najednou vidíme císařovnu, jak stojí a jak ten čaj zlostně, nevím jestli zlostně, vlastně mi to jako zlostné nepřijde, ale z nějakého důvodu ona ten čaj vylévá. Jako kdyby nechtěla přijmout to, co jí ten císař nabízí. Možná protože nechtěla přátelství, možná protože chtěla víc lásky, možná chtěla nějaké to milování, nějaký ten prožitek. No a tady vidím za světla zase cestu zpátky. Jo? Zase se ta císařovna vrací k nějakým svým povinnostem. No a tady v tom já vidím tu povinnost. Je to nějaká kopa. Může to být kopa prádla, kterou má vyprat, vyžehlit, uklidit. A možná to představuje nějaké potíže, které má zdolat. Třeba to je odložené účetnictví, které chtěla dělat. A to všechno jí teď ještě o to víc, nevím jestli štve, ale rozhodně tam má méně nadšení, než tam měla předtím. Jo, k tomu, aby to vlastně zpracovala. Zajímavé je, že tak, jak jsem říkal, že předtím někoho následuje, tak teď mi přijde, že následuje mnoho císařoven přední, jo, které šly za tím císařem a zřejmě také bez úspěchu. A opakující se motiv, který já tady vidím, je tady ten, a teď vám to dám blíž, teď jsem to trošku rozmás, tady ten, vypadá to jako spinner, takový ten, nebo já nevím, jak se tomu říká, jak, je to pro relaxaci, jo, jak to držíte za ten střed, takhle to pinknete, ono se to točí. Párkrát jsem to tady taky měl a teď to nemám ale po ruce, abych vám to ukázal, nevím, kam jsem to odložil. A ten motiv se tady opakuje. A vlastně se ještě zobrazuje tady. Tadyhle. Vlastně v tváři toho císaře, jo, který je v nějaké meditaci. No a já se teď podívám na dno, jako o čem to vlastně celé je. Tadyhle vidím kačátko černé. Takže se ptám, císařovna zřejmě nemá v sobě dost zakotveno, že je krásná. Je tady nějaká bohyně, která drží v ruce pírko a mně přijde, že to pírko si klade ke rtům a říká, stiš se, stiš se. A pak tady je takové ouško, ale ono to je jako takové lékařské zrcátko, kterým si ona svítí na cestu, nebo to je taky možná to je i doslova takové to světlo, co se dává na hlavu, jak se jí říká čelovka. Vím, že si potřebuje posvítit na cestu. Takže celé to pro ní je o tom vykonat cestu tak, aby to bylo pro ní bezpečné a zároveň ta cesta pro ní je o objevení té krásy, kterou neviděla a ona to musí pochopit. Ta císařovna. A ta císařovna to pochopí až ten moment, kdy tady vyleje ten šálek, ten dar, který ten císař předal. No je to zajímavé podobenství. A možná se to někde setkalo s vaším příběhem, možná byste mi to mohli napsat do komentářů. Zřejmě potřebujete objevit v sobě trošičku více něhy. No a o tom si povíme zítra. Zítra Buddha Spirit. Tak se budu těšit. Pa, pa.